Dobrý den, já se vlastně v podstatě budu pokračovat tím, co se přednášelo teď, protože i národní bod, o kterém teď budu mluvit, funguje na principu federace identit. To znamená, na jedné straně máme identity providery, na druhé straně service providery, ale začnu tím, co je to správa základních registrů. Správa základních registrů v podstatě vznikla na základě zákona 111, o základních registrech na základě tohoto zákona vznikl informační systém základních registrů, který za sebou drží informace v jednotlivých registrech o subjektech práva. V jednom registru je registr obyvatel, to znamená obyvatele, v druhém registru registr osob, to znamená podnikatele, právnické podnikající, fyzické podnikající osoby. V třetím registru registr práv a povinností, kde jsou vlastně drženy oprávnění a práva na určitá data v těch jednotlivých registrech. A posledním registrem je RUIAN, registr územní identifikace adres a nemovitostí, který drží informace o objektech, to znamená o adresních místech a o stavebních objektech. Na boku je ještě systém, který se jmenuje ORG, který drží Úřad pro ochranu osobních údajů a ten vlastně drží u sebe identifikátory těch jednotlivých subjektů vůči registru obyvatel. Na základě potom dalšího zákona 297, o službách vytvářejících důvěru vzniká nový systém na správě základních registrů, což se jmenuje Národní certifikační autorita pro vydávání certifikátů, zatím v rámci bezpečnostních složek pouze. Potom zákon 250 o elektronické identifikaci, o které teď budu mluvit, na základě kterého vzniklo něco, čemu říkáme NIA, což je Národní identitní autorita. A poslední zákon 328 o občanských průkazech, který nám umožnil v rámci Národní identitní autority používat elektronické občanské průkazy. Na další stránce mám v podstatě akorát statistiku fungování těch systémů, které správa základních registrů provozuje nebo spravuje. Tady to přeskočím, ale chci jenom říct, že v té druhé části, jak se vydávají občanské průkazy, tak od 1.7. bylo vydáno už 776 tisíc občanských průkazů s čipem, to znamená 76 tisíc potenciálních klientů nebo řekněme lidí, kteří se můžou přihlásit k elektronickým službám zatím, které nabízí stát tuhle tu chvilku, služby, které stát nenabízí, což se teďka připojuje například Saska, tak to je první poskytovatel, který bude soukromoprávní, bude poskytovat služby na základě identity, která bude vytvářena buď to občanským průkazem, anebo jménem veselým SMS-kou. Národní bod pro identifikaci v podstatě závisí na datech registru obyvatel. To znamená, že v podstatě máme přístup ke všem 10,9 milionů obyvatel. V případě, že si vytvoří identitní prostředek, tak v registru obyvatel navážeme ten identitní prostředek na tu elektronickou identitu, která je držená v tom registru obyvatel. Nad ním existuje něco, co je podle zákona se mu říká národní bod, což je vlastně ten federační provider. Nad ním jsou jednotliví poskytovatelé služeb, kteří jsou připojení k národnímu bodu. Aktuálně to je informační systém datových schránek, což jsou ty jednotliví service providery. V řeči toho zákona to je kvalifikovaný poskytovatel. Potom tam jsou jednotliví poskytovatele identit, zatím máme pouze dva, to je jméno, heslo, SMS a elektronický občanský průkaz. Zase v řeči zákona se jim říká kvalifikovaný správce. A v září jsme připojili poslední část, což je mezinárodní brána, která umožňuje provádět identifikaci v rámci zemí Evropské unie. To znamená, v tuto chvíli je to Německo, kde má svůj občanský průkaz, to znamená, občan Německa se může přihlásit ke službě České republiky. V tuto chvíli je to pouze ke generálnímu finančnímu ředitelství a připojuje se Itálie. Další ohlášené systémy jsou Estonsko, Portugalsko a spousta zemí Evropské unie. Navíc pan Kuchař, který tu měl být původně, je vlastně v Belgii, kde se ohlašuje český občanský průkaz. Naopak to znamená, aby se občan České republiky mohl přihlašovat občanským průkazem ke službám za jiných zemí Evropské unie. Mám tady vlastně naznačený, jak vypadá registrace service providera, poskytovatele služby v národním bodu, ale ono to je možná zbytečně detailní. Pro nás to znamená profil organizace, držíme ve vazbě na registr osob,
To znamená, že pokud se u té organizace cokoliv mění, tak to nikdo nemusí editovat. U nás se ty data automaticky aktualizují v národním bodu. Přihlásí se ten správce toho profilu té organizace prostřednictvím informačního systému datových schránek. V profilu organizace je potom umožněno konfigurovat jednotlivé poskytovatele služeb, protože jich může být víc. Příkladem je třeba ministerstvo vnitra, které může nakonfigurovat jako jednoho poskytovatele služeb informační systém datových schránek a druhého poskytovatele služeb, například Checkpoint Home nebo něco podobného, nebo v tuto chvíli je tam portál občana. A to všechno je provázáno něčím, čemu říkáme PBSI, což je převodník bezvýznamových směrových identifikátorů, které zajišťují potom u toho jednotlivého service providera identifikaci toho subjektu na základě nějakého kódu. Samozřejmě součástí té identifikace i předání identitních údajů, jako je jméno, příjmení, datum narození a podobně, pokud si o ně ten poskytovatel služby řekne. Já tady mám ještě ukázáno, jak vypadá ta registrace, já to procházím velice rychle, protože si myslím, že to jsou takové detaily, které když se podíváte na www.identita.cz, tak tam uvidíte, případně dole jsou příručky, takže to jsou informace vytažené z těch příruček. V první řadě je identifikační číslo toho subjektu, který se připojuje, potom název toho kvalifikovaného poskytovatele můžete si sami v té konfiguraci pojmenovat toho poskytovatele služeb podle svého. Máme tady popis kvalifikovaného poskytovatele, protože my potom ty informace nabízíme k nahlédnutí komukoliv, kdo chce, protože podle zákona máme povinnost publikovat informace o kvalifikovaných poskytovatelích nebo o těch, co nabízejí službu. Potom na stránkách info.identita.cz, kam se můžu připojit a tam jsou napsané tyhle texty z té konfigurace, včetně URL adresy, kde můžeme přepojit toho příslušného člověka, který se zajímá o toho vašeho service providera, kde mu potom můžete nabídnout nějaké informace o tom svém, o těch svých službách, které nabízíte prostřednictvím přihlášení toho národního bodu. Potom jsou standardní konfigurace na nastavení vztahu důvěry, to znamená, fungujeme ze SAML 2 a SAML 1 protokolem nebo protokoly, tak znamená, musíme si nastavit důvěru, musíme si nastavit koncové body, musíme si nastavit koncové body, kam máme přesměrovat toho uživatele při přihlášení, kam máme přesměrovat toho uživatele při odhlášení a důležité, jakým certifikátem vaším máme ty data šifrovat, pokud ty data šifrovat chcete od příštího roku nebo od tohohle toho roku už vlastně, to šifrování dat bude povinné na produčním prostředí, tak aby ty data nebyly jakoby jednoduše zcizitelná. Nakonec se zadává, to je ten certifikát, nakonec se zadává akorát logo, které se zobrazuje potom na těch infostránkách, které následně ukážu, jak vypadají, se zobrazuje vlastně, aby bylo jasné, kdo jste, nebo aby si to dokázal ten člověk spojit s nějakým vaším brandem. Tadyhle je vlastně ukázáno, jak funguje identifikace, protože v předchozí prezentaci víceméně jakoby k identifikaci bylo řečeno všechno, jakým způsobem to funguje. My fungujeme v podstatě jakoby na základě toho proxy. Národní bod je jedno místo, ke kterému se ten subjekt přihlašuje. Národní bod je to místo, ke kterému service provider si vytvoří jedno spojení a potom my tam nabízíme seznam identity providerů, to znamená, pokud se někdo rozhodne poskytovat například mobilní identitu, což se teprve připravuje, tak na straně poskytovatele služby není potřeba nic přeprogramovávat, protože stačí, pokud rozumí tomu protokolu, který vydává ten národní bod. Tady je vlastně akorát ukázáno, jak funguje ta autentizace a potom následná identifikace. Já jsem tam vytáhl i ty samlové části, které vlastně s tím souvisí. Oni jsou malinkatý, asi to neuvidíte, ale vždycky základem je, že když se připojíte k určitému service providerovi, tak samozřejmě service provider se přihlášení, vytvoří si žádost, předá teda žádost na národní bod. Národní bod ho přesměruje na adresy toho federačního providera, tam si vyberete, kterou identitu chcete přihlásit nebo kterým identity providerem chcete přihlásit. Identity provider
následně provede tu autentizaci toho subjektu, provede procesem toho přihlašování. Každý identity provider má jiný proces. Já za chvilku budu ukazovat přihlašování občanským průkazem. Na základě toho přihlášení potom se vydá samlový token tomu service providerovi, který obsahuje informace o stavu toho přihlášení, o úrovni přihlášení a samotná zašifrovaná data. Samozřejmě ještě to celé potom končí tím odhlášením, což je zase tady v těch malinkatých obrázcích. To znamená, že v případě, že ten subjekt se odhlašuje, tak taky národnímu bodu, protože používáme single sign-on, národnímu bodu musí sdělit, že se probíhá odhlášení, aby došlo k dokončení toho sezení toho klienta u toho service providera. Já tady mám ukázaný občanský průkaz, který za chvíli budu ukazovat, jak funguje reálně. Občanský průkaz v tuhletu chvíli od 1.7. se vydává pouze s čipem. S čipem se vydával i dřív občanský průkaz za 500, ale v té první verzi byl trochu jiný čip, než je použitý u toho občanského průkazu nyní. Je tam i nová jiná verze toho operačního systému, tam je Java Card systém, takže proto se musí ty občanské průkazy vyměňovat, protože ty původní čipy neměly certifikaci správnou, kterou vyžaduje Evropská unie, a zároveň neměly podporu eliptických křivek na ty věci, které jsme k tomu potřebovali. Součástí toho čipu, ten čip je rozdělený v tuhleto chvilku na tři domény. V podstatě v té jedné doméně jsou aplikace, které používáme v rámci za prvé identifikace a za druhé jako kontejnery k uložení certifikátů. To znamená, že občanský průkaz je taky zároveň tokenem, na které je možné uložit svoje certifikáty nebo si prostřednictvím občanského průkazu o certifikát požádat. Pak je tam třetí aplikace, to je systémová, která v podstatě jenom říká tu vazbu, já jsem čip číslo tohleto, patřím k tomuhletomu občanskému průkazu a je tady volné ještě takové množství místa. Myslím, že na občanském průkaze je 168 kB volného místa, takže moc se tam toho nevejde, těch aplikací. Potom tady dál mám akorát ukázáno, jak to vypadá při výrobě toho občanského průkazu. Mám to pouze nakresleno, protože fotit se tam nesmí, takže vlastně, když se zažádá o občanský průkaz, tak ta žádost putuje k výrobci nebo k personalizačnímu centru, které nahrává nebo vytváří ty občanské průkazy. Samotné občanské průkazy nebo ten polikarbonát se vyrábí v jiné části Prahy a v personalizačním centru se na ten polikarbonát potom vypálí údaje, které jsou vlastně viditelné, plus se nahraje systém do toho čipu. Aby to celé fungovalo v rámci elektronické identifikace, tak správa základních registrů má vytvořenou rootovou certifikační autoritu a podřízené certifikační autority, kterých je několik, aby se výroba nezastavila. A do nich se vydává vždy jednou za měsíc nový certifikát, na základě kterého se vydávají identifikační certifikáty do toho čipu občanského průkazu. Ten stejný certifikát se potom nahrává do middlewareu elektronického občanského průkazu, do té serverové části. Já potom tu serverovou část tady vysvětlím, proč tam vlastně je, z jakého důvodu. Ta personalizace začíná tím, že se do toho čipu nahraje operační systém v podstatě a karetní centrum nebo karetní certifikační autorita vydá do toho čipu nějaký certifikát a čip zároveň si vygeneruje svoje klíče a zase řeknete tomu karetnímu centru, aby mu ten jeho klíč podepsala. To samé udělá i vůči identifikační certifikační autoritě, to znamená při výrobě ta personalizační linka vlastně spustí ten čip, otestuje ho, on první věc, kterou udělá, řekne si o certifikáte karetní certifikační autority, potom si řekne o, vytvoří si privátní klíč toho, té žádosti k certifikační autoritě identifikační, nechá si vydat certifikát, ten certifikát se nahraje dovnitř a celý ten čip se nakonec uzavře. Po výrobě ten doklad putuje do evidence občanských průkazů, jde k samotnému klientovi a ve chvíli, kdy ten klient přijde, požádá si o občanský průkaz, tak má dvě možnosti. Ještě jsem tadyhle neřekl, že vlastně po výrobním dní té veřejné části těch certifikátů se nahrajou do něčeho, čemu říkáme EVOP, protože podle zákona 250 každý identity provider má vést evidenci vydaných identifikačních prostředků. To znamená, že ty veřejné části těch certifikátů se nahrajou do té evidence elektronických občanských průkazů. Člověk si přijde pro vydání občanského průkazu,
při vydání toho občanského průkazu se vlastně to číslo občanského průkazu zapíše do základních registrů a pokud se rozhodnete, že chcete používat identifikační funkce toho elektronického občanského průkazu, tak si musíte zadat takzvaný IOK a DOK, což jsou identifikační osobní klíč, IOK klíč a DOK deblokační osobní kód, vlastně ne klíč kód. V případě, že zadáváte ty kódy, tak ta evidence vlastně přenese tu informaci do evidence občanských průkazů, že jste požádali o to, že chcete používat elektronické funkce. Elektronická evidence se zeptá národního bodu, národní bod se podívá do základních registrů, jestli takový občanský průkaz byl vydán a vlastně ho aktivuje k té elektronické identifikaci. Potom už tady je vlastně elektronická identifikace, já tam nemám psáno SP, ale SEP. My jsme si zvykli psát service provider tímhletím způsobem, když se to píše SP. Ten service provider nebudu vysvětlovat asi, jak to funguje, já to je velice rychle proběhnu, jak funguje ta identifikace. Service provider požaduje identifikaci, podá si žádost do národního bodu, národní bod nabídne seznam připojených nebo povolených identifikačních prostředků k tomu danému service providerovi. Například v případě, tady jsem se připojoval k portálu občana, takže tady jsou jenom dva identifikační prostředky. Kdybych se připojoval například k finanční správě, to znamená, chtěl bych vyplnit daňové přiznání, tak se mi tam objeví ještě další řádek a to je ta mezinárodní brána, kde vlastně ještě je umožněno přihlášení i identitou zahraniční. Národní bod nabídne teda seznam těch identity providerů. Po výběru, v tomhletom případě jsem vybral elektronický občanský průkaz, přesměruje tu komunikaci na identity provider elektronického občanského průkazu. Tam se zobrazí tahle ta stránka a ve chvíli, kdy ten člověk ťukne na to přihlásit, tak se vlastně spustí poměrně složitý kolotoč těch akcí. To znamená, prvně se sáhne na middleware elektronického občanského průkazu, požádá se o nějaký unikátní kód, který se předá do toho uživatelského prohlížeče a uživatelský prohlížeč, já to za chvilku ukážu, spustí middleware klienta, to znamená nainstalovaný software na straně toho počítače a ten software se zase spojí s tím serverem. Vlastně je to takhle složitě uděláno, zejména z důvodu bezpečnosti, protože jsme nechtěli, aby nám někdo tu komunikaci odposlouchával. Tadyhle dole je ukázáno, že vlastně ten middleware klient má v sobě pevně zašitou adresu, kam se má připojovat, zavolá si ten server, ví, kam se má podívat, sestaví si vzájemně TLS cestu, TLS spojení, zašifrují to a vzájemně se ověří. To znamená, server si zkontroluje, že ten klient není nějakým způsobem podvržený. Až mají takhle zkontrolováno, tak v tom TLS kanálu si middleware server vydá pomocí HSM modulu unikátní klíč pro to dané sezení a vytvoří uvnitř té komunikační cesty další zašifrovanou cestu a dohodnou se s tím klientem vzájemně na té komunikaci. Až ten klient zároveň taky zkontroluje, že tam je vložený občanský průkaz, to všechno za chvilku ukážu, a až ten klient má všechny ty spojení sestavené, řekne tomu serveru, že může začít komunikovat a v podstatě ten middlewareový server se spojí přímo s tím čipem, který je vložený v té čtečce a začne komunikovat s tím čipem, to znamená identifikace i v případě, že by nějakým způsobem byl ten klient podvržený, což by se mělo poznat na začátku, tak ta komunikace stejně probíhá přímo s tím čipem, server komunikuje v podstatě přímo s tím čipem elektronického občanského průkazu a všechny ty data jsou šifrovaná jenom pro to dané sezení. Až klient zadá IOK, tož také ukážu za chviličku, tak ta identifikace je ukončená. Vlastně ten identity provider si vyzvedne z toho middlewareového serveru tu veřejnou část toho certifikátu, kterou dostane z toho čipu dokladu. V té veřejné části zjistí číslo toho občanského průkazu, podívá se do evidence elektronických občanských průkazů, jestli takový doklad existuje, jestli byl aktivován v té identifikaci. A pokud to všechno sedí, tak vrátí zpátky informaci o tom, že ta autentizace proběhla úspěšně a národní bod pokračuje v něčem, co my říkáme už identifikace, to znamená doplňuje to volání nebo ty data, která dostal z toho elektronického občanského průkazu nebo z toho identity provider elektronického občanského průkazu, také doplní o data, které jsou v základních registrech. Jméno, příjmení, datum narození. Ve finále nabídne občanu
stránku, ve které si má možnost ještě podívat se na to, co se bude poskytovat dál. Případně má tři možnosti, buď to poskytnout souhlas s poskytováním údajů trvale, to znamená, že příště se už Národní board nebude ptát na to, jestli když se připojuje k service providerovi A, jestli ty data může poskytnout, nebo dá jednorázově, to znamená, že při každém připojování k určitému poskytovateli služby se vždycky Národní board zeptá, jestli ty data, je potřeba, jestli ty data se můžou poskytnout, nebo si může ten občan vybrat, které data chce poskytnout a které data nechce poskytnout. A potom třetí možnost je, že se zastaví úplně ta autentizace, to znamená, že se přeruší, nechce se poskytnout nic, zastaví se celý ten proces autentizace. A to zpátky jde na toho SEPA, na toho poskytovatele služby a ten se rozhodne, co s tím dál bude dělat. Já tady dál mám potom ukázku, jenom ukážu vlastně, že všechny informace k elektronickému občanskému průkazu a celkově k národní identitní autoritě se dají získat na info.identita.cz. Tam se dá stáhnout i ten middleware, testovací prostředí, adresy jsou dole. V podstatě pro nás vždycky testovací prostředí začíná akorát tím téčkem a na tom www.identita.cz je vlastně ten připojovací bod samotný. Já vám ukážu, jak funguje ta identifikace občanským průkazem. Já tady sice mám i testovací občanský průkaz, ale použiju svůj vlastní na to. Není potřeba. Vidím jenom tak samotnou tu identifikační aplikaci. Ta mě v tuto chvilku provede kontrolu toho systému, to znamená, že aplikace je nainstalovaná, operační systém je vlastně jakoby podporovaný tou identifikační aplikací. Tadyhle mám vykřičník, což znamená, nemám tam občanský průkaz tuhle tu chvilku strčený v té čtečce a je dostupný ten server na druhé straně toho, ten middlewareový server. Teď přemýšlím, že jsem chtěl ukázat ještě něco předtím, ale já tam dám občanský průkaz do čtečky, spustím to znovu, v podstatě teďka všechno dopadne správně. Vlastně ověří se, že ten občanský průkaz je vevnitř, že ten občanský průkaz je nový občanský průkaz a že ten čip je v pořádku, zkontroluje se, zavolá se vlastně ta systémová aplikace uvnitř toho čipu. Potom je tady ještě, než se pustím do té identifikace, také druhá aplikace, ta se jmenuje správce karty a ta v podstatě jenom ukazuje, že ten čip je v pořádku a jak vypadá zaplnění těch kontejnerů, pokud je občanský průkaz používán jako token. Jo, na ten čip toho občanského průkazu je možné nahrát 8-16 certifikátů různých. A já už tady mám zadaný všechny IPiny a PUKy a poměrně jakoby složitý systém těch jednotlivých kódů. Ten je tam z toho důvodu, že ty jednotlivé kontejnery jsou chráněny na různé úrovni. Jde o to, že jsou zde kontejnery, které umožňují naplnit jakýkoliv certifikát do toho občanského průkazu a jsou zde také kontejnery, které umožňují vložit pouze takový certifikát, ke kterému ta karta sama vytvořila ten privátní klíč. Takže to je vlastně obsah toho elektronického občanského průkazu. Ten software, jak jsem říkal, se dá stáhnout na tom info.identita.cz. Už to naběhlo. Respektive možná to naběhne. Vlastně tady jsou informační stránky k tomu portálu Národního bodu a tadyhle je vlastně software ke stažení. Aktuálně existuje software pro Android a iPhone, to znamená iOS, potom pro Windows, jak 64-bitový, tak 32-bitový, potom pro Linux, aktuálně pouze pro verzi Ubuntu, ale myslím, že to funguje i na Fedoře a potom je tady pro Mac instalační. Samozřejmě ke všemu jsou vždy instalační příručky. Já jsem, jak jsem říkal předtím, než jsem tady prezentoval, nebo než se začalo prezentovat, tak jsem si vlastně ten middleware nainstaloval do toho počítače. Já tady rovnou vyberu, kam je možné se přihlásit a půjdu třeba na portál občana. Teď přemýšlím, protože se budu přihlašovat jako já, jaká data tam uvidíte, tak maximálně doufám, že mi smazali záznam za pokutu. Takže dám přihlásit. Dám elektronickým občanským průkazem, to bylo vlastně v tom schématu, připojil národní portál nebo portál občana chce
provést ověření. Tadyhle to je ten federační provaz, tady ten národní port mě nabízí, jakým způsobem se můžu přihlásit. Já vybírám elektronický občanský průkaz a jak ťuknu na přihlásit, tak se vlastně ťukne do toho middlewareového serveru a ten mě odešle nějakou URI adresu nebo nějaký protokol, který mě tady nahoře říká, že je potřeba ho zpracovat tou speciální aplikací, což je právě ten middleware. Takže můžu si tam zaťuknout, že už to příště nechci používat, spustí se identifikační aplikace, občanský průkaz je připraven, ověří se, že občanský průkaz je vložený v té čtečce. Tady si zase samozřejmě můžu dát automaticky pokračovat po vložení občanského průkazu, aby mě to nikdy nezdržovalo. Dám pokračovat, vytvoří se vzájemně ta zabezpečená cesta. Na straně z toho serverového middlewareu se vytvoří sada příkazů, zašifruje se a začne se posílat do toho čipu a čip mě akorát říká sám, že pokud chcete pokračovat v té elektronické identifikaci, tak musím zadat kód. Takže já zadám ten IOK, ten identifikační osobní kód, tím vlastně otevřu tu aplikaci identifikační a ono to tadyhle nahoře není vidět, jak je ten nápis pod tím občanským průkazem, tak tam pomaličku jede, jak mezi sebou si vyměňují ty jednotlivé informace a po ukončení té identifikace v podstatě se ověří, že ta autentizace proběhla úspěšně. Teďka se provedla ta identifikace, už to znamená, sáhlo se pro data do základních registrů, zkontroloval se zejména, jestli v základním registru není uvedeno datum úmrtí, v tomhletom případě, aby se to úplně zastavilo, ta identifikace. Vyzvedly se údaje, které požaduje portál občana, jméno, příjmení, datum narození, místo narození, telefonní číslo, e-mailová adresa. Tyhle ty data poslední dvě nejsou uvedeny v registru obyvatel, ale občan má možnost si je uvést do toho národního bodu, já to za chvíličku ukážu. Jak vidíte, nezobrazují se samotná data, je to z toho důvodu, že když někdo stojí za váma, nebo teďka, když to ukazují vám, tak aby neviděl ty osobní data, samozřejmě člověk, pokud se na ně chce podívat, tak si tadyhle ťukne zobrazit hodnoty a uvidíte tady všechny data v tomto případě o mě. Dám v mém případě jednorázový souhlas, tím se vlastně přepojím zpátky, vytvořím ten identifikační token s těmi daty, přepojím se zpátky, teďka už se snažíme dostat na portál občana, Portál občana mě vlastně zpřístupní ty stránky, tadyhle máte, že jsem to skutečně já, jaké mám číslo občanského průkazu, že cestovní pas nemám, občanský průkaz, teda řidičský průkaz ještě zatím nefunguje a tadyhle, že nemám například žádnou nemovitost. V podstatě nabízí to samé, co je vidět, tuhletu chvilku na tom infoidentita.cz, to znamená seznam těch jednotlivých služeb, které může ten občan taky použít. Můžu se podívat, jaké údaje jsou o mě vedeny v základních registrech, teď už uvidíte všechno, včetně toho, co bydlí, kde bydlím. Údaje, jaké jsou v registru osob, protože nejsem žádným podnikatelem, tak tam nemám žádné údaje. Údaje pro komunikaci jsou údaje, které byly předány v rámci té identifikace. Potom tady mám doklady, které jsou evidované státem, což je pouze občanský průkaz. A to je v podstatě už jenom ukázka toho, jak funguje portál občana nebo jak funguje služba na základě toho přihlášení. Další údaje. V podstatě asi, pokud se chcete přihlásit a nemáte ještě nový občanský průkaz, stačí si vytvořit jméno, heslo, SMS, identifikační prostředek a můžete se také podívat. Já vlastně jsem dal sice info, ale chci www.identita.cz. www, kde vlastně je samotný portál toho národního bodu. Takhle vypadá, já se k němu přihlásím. Díky tomu, že už jsem se přihlásil k portálu občana, tak zafunguje single sign-on. To znamená, že se přihlásím, aniž bych znovu musel používat celý občanský průkaz. A tadyhle má ten člověk možnost si zadat ty svoje údaje, které chce poskytovat, telefonní číslo, e-mailová adresa, jak jsem to ukazoval tady. To jsou, byly základní údaje, ale údaje pro komunikaci, tak tyhle ty byly předány z národního bodu. Tuhleto chvilku já se tady odhlásím a udělám to, že třeba telefonní číslo v tuhletu chvilku je údaj, který se nebude poskytovat. A pokud se znovu přihlásím k portálu občana, což budu muset udělat zase
plnohodnotně, protože tím, že jsem se odhlásil od toho portálu občana, tak jsem vlastně přerušil ten federační systém a zastavil jsem to single sign-on, takže musím projít znovu tím identifikačním procesem. Jo. Já to mám nastaveno, že to vždycky běží automaticky a teď jsem se zasekl na to, že se mě to ptá, že mám pokračovat. Takže byť v tomhletom případě požadoval portál občana třeba i to telefonní číslo, které jsem vypl, já můžu se taky rozhodnout, že neposkytnu ani tu e-mailovou adresu v tuhletu chvilku. A když se přihlásím na portál občana a podívám se na moje údaje do sekce komunikační, ty data ke komunikaci nebo ty údaje pro komunikaci, tak není k dispozici, protože Národní vod nebo občan se rozhodl, že ty data neposkytne. Jo, takhle se může rozhodnout, že neposkytne právě ani to jméno, příjmení, protože zatím sice fungujeme v rámci informačních systémů, veřejné správy, ale pokud se rozhodnete, že nechcete poskytnout příjmení například v budoucím čase třeba Sazce, tak prostě máte tu možnost. Jo, záleží to na vás a Sazka si s tím musí nějakým způsobem naložit, co udělá, když ji neposkytnete tyhle ty údaje. To opravdu jakoby je to na vůli každého člověka, jak si to zvolí. Ještě můžu ukázat akorát, jak vypadají portály, protože teďka už se to bude přihlašovat rychle, jak vypadá portál finanční správy, portál e-receptu a portál České správy sociálního zabezpečení. Oni finanční úřad nebo finanční správa aktuálně tenhle svůj portál předělává, ale tadyhle vpravo je takhle nenápadně ukázáno přihlásit NIA. Jak vidíte, protože už mám postavené sezení z toho národního bodu, tak dám jenom, že poskytuji jednorázový souhlas a vlastně tím jsem přihlášený k portálu k finančnímu. Naštěstí tam žádná data, nebo možná mi to překvapí, ale žádná data tam neuvidíte. Ano, protože se můžu potom podívat akorát, jaká data jsem poskytnul a ty se potom používají pro vyplňování těch jednotlivých formulářů. Tadyhle je SÚKL, Státní ústav pro kontrolu léčiv se svým portálem e-recept. A tadyhle je portál ČSSZ, kde vlastně, já to dělám velice rychle, kde se dá podívat, zejména pokud jste podnikatel, tak se můžete podívat na to, v jakým stavu máte jednotlivá podání vůči České správě sociálního zabezpečení. A já se tam nemůžu podívat na nic, protože se ani neblížím k důchodovému věku, takže jediné, na co se tam můžu podívat, je na výpis vlastně těch jednotlivých částek, které byly placeny do toho důchodového zabezpečení. A na SÚKLu, protože nemám žádné léky, tak se taky nic neukáže, takže vám taky nic neukážu. Při odhlašování jediné, co je takový zajímavé, je akorát to, že když se odhlašujete v podstatě, tak ta informace přejde do toho národního bodu. Napíše se vám informace, že jste byli odhlášený z té aplikace e-recept, ale kde všude jste ještě v tuhletu chvilku přihlášení, abyste tuhletu informaci měli. Každopádně se tím přeruší už to federační prostředí, to znamená, že když se budete chtít připojit k jakémukoliv dalšímu poskytovateli, tak už budete muset zase provést to plnohodnotné přihlášení. Takže já se tady všude odhlásím a tím bych asi skončil, jestli nejsou nějaké dotazy. Ano. V případě, to jsem neřekl, že správa základních registrů v podstatě taky poskytuje 24/7 vlastně linku telefonní, na kterou je možné zavolat. A tam máte možnost si vlastně provést takzvaně telefonickou identifikaci nebo autentizaci, až si ověří, že jste to skutečně vy, tak máte potom možnost si zablokovat ten ztracený občanský průkaz. To znamená, že řeknete, že chcete zablokovat. Nevýhodou je, že on, byť občanský průkaz zůstane stále platný a můžete ho používat v normálním fyzickém světě, tak v elektronickém už ho nikdy použít nemůžete potom. Budete si muset nechat vydat nový, protože revokací toho certifikátu se vlastně úplně zablokuje a už není možné ho obnovit.
veřejnoprávních subjektů tam není žádný problém. U soukromoprávních subjektů tam je problém v tom, že vlastně my vás můžeme připojit pouze v případě, že po vás nějaký jiný právní předpis vyžaduje průkaz totožnosti nebo ověření průkazu totožnosti. Pokud to potom budete dělat v online službách, tak se můžete přihlásit. Já jsem tady chtěl dát právě jenom ukázat ten paragraf 2. 17, myslím, že. A v paragrafu 2 to je napsáno právě tak, že pokud vyžaduje váš systém prokázání té elektronické identifikace nebo prokázání totožnosti nějakým legislativním předpisem nebo právním předpisem, tak potom můžete požádat o připojení k tomu národnímu bodu a využívat tu identifikaci z téhleté strany. Zatím to žádná certifikačních autorit, těch třech, které jsou v rámci České republiky, neumožňuje, ale součástí vytvoření toho middlewareu byla také knihovna, která je určená pro ověření původu klíče. A ten potřebuje ta certifikační autorita, aby si ověřila, že ta žádost byla vytvořena přímo v tom daném dokladu. Takže jakoby prostředí pro to je připraveno a všechny tři certifikační autority mají tuhletu knihovnu pro ověření původu klíče, ale myslím si, že nejdál je první certifikační autorita, která uvažuje o tom, že by na základě téhleté identifikace takhle ten certifikát vydávala. Jo, je to složitější, protože oni musí proto změnit celou certifikační politiku, protože prostě v certifikační politice mají uvedeno, že vám vydávají certifikát až na základě toho, co jim předložíte fyzicky ten doklad. To znamená, že musí změnit certifikační politiku a se změnou certifikační politiky taky přichází to, že musí znovu udělat jakoby certifikaci, kterou jim vydává ministerstvo vnitra jako pro kvalifikovaného poskytovatele. Jediné, co vlastně jakoby bylo dohodnuto na technické skupině té eIDAS, bylo, že se bude používat SAML 2 protokol. Každý stát si to implementuje po svém. Německo to šlo cestou jakoby úplně middlewareu tak, že mají decentralizované řešení, to znamená, že pokud chce někdo používat identifikaci občanským průkazem, tak v tom případě si musí naimplementovat middleware, který vyrábí nějaké firmy, které jsou definované tím německém. A nebo my máme centralizovaný systém a víceméně jakoby Německo je jediný, který má ten systém trochu jinak. Každá země si to dělá svým způsobem, ale spousta zemí Evropské unie používá, řekl bych, jeden framework nebo jeden základ a ten základ se jmenuje Government Gateway od Microsoftu v tuhletu. Použili jsme tohleto řešení z toho důvodu, že se to používá už v tuhletu chvilku asi ve 20 zemích a to řešení je vyzkoušené, ověřené, Velká Británie ho používá taky, tak proč zkoušet něco jiného v tuhletu?